What the fuck? Briefing, kde je jenom start operation. Start fucking operation. Next. Tak instalace. Co? Jo. Tak instalace, klikáš next, dokud se začne instalovat. Tak, ale nehráli jsme už tuhle operaci? Ne. Ne, nehráli. Kivem? Naším cílem je... Uchránit chlapace nebo zabít chlapace? Já právě nevím. Znova. Hostilu v 10 vlnách. Takže ubránit v tom případě. V podstatě ubránit, ano. Ježiši, ale nezajímají mě tady keci, tak... Jo, hide all, už jsem to četl jednou, stačí. Takže prostě jenom přežít, no. Okay. Co je chlápek, To nevím, co s nima, hele. Já myslím, že prostě to je jenom tam, aby to vypadalo dobře. Já myslím, že se musíme fakt jenom ubránit teďka. Co máme za jednotky? Moc slavný to teda není. Tož, já bych nahodil bránící perimetr... Tady. Tady to bude nejjednodušší ze všeho to ubránit. Pokud nemáme se nějak starat o ty chlapíkyce a... Nemáme, protože koukni se dolů, kdyby jsme se o ně měli starat, tak ho okamžitě povnu a my s tím nic neuděláme. Vidíš to dole vlevo? To by za ně nemohl nějak ubránit tady. To bys nemohl ubránit. To by ho hned první tak sundali. Aha. Problém je, že my máme... No, buď to je problém, nebo to je dobrý. My máme 3 štítaře. Já myslím, že to je dobrý, protože jednou hráš sem, druhýho sem. A víš, co je náš problém? My se nemůžeme hýbat s těma granátníkama. Koukej, oni jsou taky v těch kostkách. Naše granátníci. Dobře, tak i když se s ním nemůžeš hýbat, tak on taky obětuješ. Protože co? Nebo ono s nima může střelit a pak se s nima skrčit. No. Ale nemůžeme s nima hýbat, no. Protože když budeš kryt jeden vchod, tady jeden blbý vchod, když budeš kryt tady tento, tak vyhraješ, vždycky vyhraješ. Nebo tady. Já střelím granátem, když stejně s tím chlápkem nemůžu hýbat. No já udělám to stejně s tím, že ho hodím sem akorát teda. Mm-hmm. Problém je, jak ty se tam dostaneš dolů. Já ho tam jenom hodím. Ne, já myslím ty tvoje žlutý vojáky, jak dostaneš sem. Zůstaň kde jsi a já se přesunu k tobě sem a pak se stáhneme společně, ok? Fajn, tak ale projdi tímhle domem, jo? Jo. Dobře, já s mým asaltem, hele, já hodím mýho asalta sem a budu to krejt tady, jo, takhle. Ok. Uvidím, jak to vyjde. Takže já se stahuju, protože... Mm-hmm. Co? Jako nic. Granátník má nastavený, hod má nastavený, takže hodí granát a uvidíme, co se stane. Ty máš a ještě jednou brokovníka. Já jsem oba dva stál tam k tobě. Ještě tam máš napravo někde. Brokovníka. Napravo, kde? Jo, aha, ten, jo, to je OK. No, právě ti ho zastřelili. What? Tenhle chlapek tě zastřelil právě. ale máme jednoho z těch dementů máme, nebo ne? Jo, jednoho, vidím, jo, jednoho někdo z nás dostal. Jo, tvůj granát ho dostal. Ne, já jsem ho dostal. A to byl zrovna brokovník, takže to je dobrý, no. Rozhodně s těma štítařema musíš krejt tady ty dva vchody. Jinak jako máme problém, jo? Jak dám kryt ten vchod, já už jsem zapomněl. Jenom, jakoby tam dej, aby k němu přišli, a pak, aby se tím směrem dívali. Oni myslím, když stojí, tak automaticky dostáhnou štít. Jo. Jo. Sorry, to jsem nechtěl. Já mám taky jednoho šíteře, já jsem o něm vůbec nevěděl. A zase hodně kam granát, prosím tě, potom tím granátníkem nahoře. Mhm.
A zas tam důle k tomu C-čku. Asi jo, no. Sem? Jep. Já jsem zase hodil jeden nahoru. OK. A jinak s asaltem nic nedělám. Takže mu štítař kryje tady tento vchod. Jaký? Jo, jasně, tam napravo, co? Simulace. Jo. Takže já opravím můj tah, protože co? Já jsem svoje štítaře posunul a uvidíme, co se stane. Jup, tak ono. Moc jiného taky dělat nemůžeme, že jo? Někdo umře. Jo, jeden jich umřel. Nice, dostal jsem dva jich teďka granátem. Good. Na jednoho jich. Ale furt to je... Ne, oni tam byli dva. Povádí. Ale jeden to přežil, ten brokovnice až to přežil. A dole ještě jeden, tam budeš muset hodit granáty. Po něm já furt házím granáty už tři kola, po něm házím granáty a furt nic, furt žije, takže nevím, uvidíme. Já tam samozřejmě hodím zase ten granát, protože olololo, ale uvidíme. Tak já to udělám tak, aby nemohl nikam jinam, tím mým assaultem. Takhle no. Já teda nastavím toho druhého štítaře na druhý dveře, OK. Mm-hmm. A ještě jeden můj štítař je tam úplně v rohu. Takže tam tudy neprojdu ani kdyby se tam mohli nějak dostat. No, na sava by kryl ty horní dveře a bude to fajn. Teď jenom můžu primovat, protože... Jako nic v podstatě. Tak už máme rozvržený tahy, že jo? Granát jsem hodil, takže... Uvidíme, jestli tam vleze nebo nevleze, já myslím, že tam nevleze, ale uvidíme. Vleze tam, jestli ho to zabije, šokný. Oni dostávají nové jednotky. Koklíky. Ale furt se, ale chápeš, že jsme furt v pozici, kde nás nemůžou. Hmm. Nové jednotky sice mají, takže já dávám znova prime. Já jsem jako přišel o granátometníka, ale to není zas takový problém. Ne, to není problém. Protože to je stejně usled jednotka, kterou, protože by zbránil jednotku in the open, jako. Můžeš se s ní skrčit a pak na ní nemůžu střílet. Ale nemůžeš s ní hýbat, no, to je docela obrovská taktická nevýhoda. Jenom to počkej. Je obrovská nevýhoda taktická, obrovská. Já musím jenom nějak pokrýt ten bršek. Tak to je mohlo být dobrý. Ty už jsi dal prime? Já už jsem dal prime, no. Co nemůžu, chce dělat? Nemůžu nic dělat, no. Ale já to kryju tím assaultem, takže já nebudu nic dělat, já to jenom prostě prime, no jo? Já to stejné, jako no, protože, jako co? Tak nemůžu nic dělat, je v podstatě vymyšlená, takže jako oni to nemůžou vyhrát, jako. Máme jenom přežít, tož přežijeme. Co dělá ten tvůj, jo, dostal právě dalšího. Právě umřel. Právě umřel, ale vidím to, ale dostal dalšího. Nedostal. Dostal. To je bullshit. Nedostal. Já bych ho měl zabít jako správně, jako prvního správně. To jsme teda v pěkném hajzlu. To znamená, protože teďka všechno je na tom granátníkovi. A to neudělá nic. Yep. Možná, kdybychom ty štítaře stáhli dolů vlevo. Kam vlevo, show me. Teďka budou ale při pohybu budou zranitelní. Budou no. To teda budou, to máš pravdu. Ale zase jsou rychlí. Hm. Já jsem toho mýho poslal sem dolů, uvidíme jak to dopadne. Zkus toho tvýho poslat ty no, uvidíme. Tak já teda plajím můj tah, uvidíme. To stojí pěkně za hovno. Já jsem říkal, že se mi nechce myslet. Jo, střílí potom tvém, ale nějak se z toho dostal. No, protože jsem mnohem rychlejší. To znamená, že já budu prostě utíkat furt doleva, jo? Jo. A jestli chceš, tak ty tvoji taky pošli pomalu nějak dolů. Jo, dobrý, tak příště třeba. No, já jsem z toho postupně. Vidíme. Byl to chtěl nějak nalákat doleva, no?
Hele, nic můžeš, se v podstatě neděje. Můžeš hodit granát sem. On tam možná půjde jako další jeho tah. Můžu. Tak jdu vět. Dopadne sem přesně. No, a jenom ať to tam jak dopadne, ať máme krytou tu cestu, kdyby tam chtěl projít hovat. A pošli jednoho štítaře, nejspíš toho nalevo sem. A jdou taky, tudy spodem. Mhm. OK. Víš co, já myslím, že když přežijeme ještě dva tahy, tak vyhráme. Já myslím, že nemusíme. Já si to myslím taky. No, já myslím, že to bude dobrý, jenom musíme prostě přežít dva tahy. A píše mě to, že... Jo, dobrý. Už se to načítal. Tak se ukáž. A, šel jinam. Chovat. Každopádně já myslím, že když přežijeme tenhle tah, tak jsme vyhráli. Doufám. Your partner is committed this turn, what the fuck? Já už jsem to primnul, protože, že jo, co mám dělat. Same deal to me. Victory. Jo, máme. Fajn. Mě to ještě nenaskočilo. Ne, ještě devátej tak, aha. Jo, tak ještě jeden mám. No tak ještě primneme jednou. Tak ale to už by se tam ani nemohli s jinou dostat, ani kdyby chtěli. Aspoň teda doufám, že to je ono, že nemusíme vystřílet všechny za těch 10 tahů. Já taky doufám, jako no, protože nemáš jak vybít. Teďka už ne, no. Protože jsem to skoro byl s tím asfaltem. Jsme přišli o většinu jednotky. No, a nevím, jestli jsme vyhráli, nevidím. Uvidíme, musíš počkat, až dojde tah. Ne, musíme strajkovi zabíjet. Los. Yep. Musíme je vyzabíjet totiž. Ty fole. Takže prostě nesmějí umřít ty útoční jednotky. Ty jsou důležitý. Ty vole. A teďka máme jiný layout. Jak chceš vybít během 10 kol? To teda nevím jako. Ono to půjde, když nám nevyzabijí všechny jednotky první tahy, že jo? Já hodím každopádně granát. Kam můžu hodit granát? Já hodím granát do tohohle domu, jo? Zkus to nějak, aby se odrazil semka a tam, no. Já stahuju brokovnicu. To není hezké. Nevychází ti to? Já to již nevím, co mám dělat, jako já mám brokovnicu tady dole. Musíme si zase domluvit, kde se sejít, no, problém je, že všichni naši jsou nahoře. Můžeš tu brokovnici možná tam protáhnout, tudy spodem. Tam je ten asal, ten mě zabije. Ten tě nedostane. Pokud nepůjde přímo tudy taky, tak tě nedostane. No! Rozhodně hoď granát do tohohle domku. No. Takže brokovnice a já posunu teda dolem, jak jsi řekl. Mhm. A já... Pošli potom ty dva štítaře, aby kryli tyhle dva vchody. To bude důležitý. Nahoře máš svůj asalt, takže se ještě musíš s tím asaltem u téma dostat. S tím já bych možná kryl ten vršek, aby nemohli jít vrškem. Dobře. Protože... Kudy oni můžou jinudy, že jo? Můžou... Musíme kryt taky tady to. Protože jinak může jejich asalt vylíst sem a sejmout nás tudy. To znamená, že to já udělám s tady tím mým chlápkem, jo? Jo. Takže já primuju. Střelil jsi ten granát?
Jo. Tak doufujeme. Hlavně nesmí umřít ty útoční jednotky, no. Tak umřel ten Assault. Assault je dead, ten co jsme měli v plánu. Umřel ti jeden odpálil, štítař. Já jsem tam odpálil dva. Dva dementy. A můj štítař je down, protože ho odstřelil ten Assault ze spodu úplně. Ty musíš narašovat tohle Assaulta teďka s tou brokovnicí. A já try my best. Když ho narašuješ, když se k němu dostaneš blízko, pokud ti neuteče horem, tak ho dostaneš jako prvního. Ale zase opatrně, ať se od něj nedostaneš engage moc daleko. Engage on site. No, ty ho dostaneš. Tohle je krytý. Já hodím granát. Tam někam. Já zatím pokračuju, abych sejmul toho dole. A můj štítař se přesune důle, protože důle jsou nekrytej poměrně. Na vrchu není nic, takže já se přesunu důle. Přesunu se semka ke granátníkovi. Prime útah, nebo to dřív si nasimuluju. Ale máme obě útoční jednotky ještě, hele, ještě to je dobrý. Tak já to zkusím prime not. Simulace vypadá OK, no tak. Doufujeme, já jenom tady rychle něco ještě nabrujem. Tak. Uvidíme, co se stane. Yep. Tak doufujeme. Snad to máme naplánovaný dobře, hele. Dobrý, ty jsi ho narašoval. A já ho dostanu, on už nestíhne utíct, koukej nahoře Assaultem. Jo. Ale mohu ještě stíhnout utíct. Ještě to není zas tak jistý. Moje brokovnice se přesune ke granátníkovi. Zamířím ho směrem k ním samozřejmě. Ale ještě bych se mohl letět možná do krytí. No, takže to uděláme. Tu brokovnici nahoře, jo, prosím tě, strajku. Nejdřív se dám teda změna, nejdřív se dám semka do rohu a pak uvidíme dál. Ten brokovnicář nemůže nahoru, tam ho sejme můj Assault. V tom máme jistotu, on nahoru prostě nepůjde. Pokud jo, tak ho sundám. Engage on site. Štítař musí zůstat kde, takže já to primuju. Fajn. Ten kryje spodek. Ty kryješ stranu. Já to mám asi taky dobrý teda. No hlavně aby nás nedostal tou stranu, no ale tu kryju, takže by to mohlo být. Mám ho. He's dead? Teď je otázka, jestli dostaneme Viktory. Máme to. Jo! Tak to je hezky.